Dneska se konečně všichni dozvíte věc, o kterou si strašně dlouho píšete na Instagramu, v komentářích u videí a ptáte se mě na to i na srazech. A to je ta, kde hledám auta. Rozhodl jsem se, že to rozdělím na dvě části. Dneska si ukážem víc takovou komerčnější část, to znamená portály, které si projíždím většinou každý den před spaním. Dívám se na různá auta, vždycky si na každém portálu zkusíme najít třeba jedno německé auto, jedno japonské, ať vidíte ten rozdíl. V druhém díle, který pro vás připravíme zase někdy příště, si ukážem víc takové kórové, jakož nějaké dražby aut, tady jakoby ty víc složitější nákupy. Takže pojďme na to. Jenom bych chtěl říct jednu věc, a to je ta, že ani na jeden portál, který si tu dneska ukážem, tak neděláme reklamu, nic takového, jenom vám to chci prostě ukázat. Ale ozvali se mi vlastně z jedné společnosti, která se stará o to, aby si mohl zkontrolovat auto, jestli bylo bourané, jestli nemá stočené kilometry a tak. A proto nás napadlo, že to i natočíme. A ten si potom ukážeme, až si projdeme všechny ty portály. Takže úplně první, kterým bych začal, je klasický, dobrý, starý český Bazoš, který určitě každý z vás prostě projíždí. Je tam široký sortiment, jsou tam různé sekce. A zkusíme si tam vždycky najít, můžeme třeba zkusit Skylinea a 350, a 36, nevím, ještě něco uvidíme, něco si najdeme. Takže zkusíme u Bazoše. Je to český portál, samozřejmě je i na Slovensku, takže dá se hledat i na Slovensku a tuším, že je i v Polsku. Takže je docela rozmanitý a když se páme v Česku, tak těch japonských aut není za stolik. Tady nám vyskočily nějaké Z-ka a koukneme na to, kolik to zhruba je, jsou tu nějaké díly náhradní. Máme tady dokonce nějaké 200 SX a 370. Jako jo, těch 350 je relativně, je jich tu třeba nějakých 10-12, to si myslím, že není úplně špatné. Pojďme se třeba na Skye, který už je to komplikovanější auto, které se tady tak nevyskytuje. Máme tady jednoho GTT, pak 33 a rozestavený drift projekt, na ten jsme se dívali. To je inzerát, který je docela zajímavý, protože ten Skyline stojí 69 tisíc, ale není v něm tuším ani motor. Což si myslím, že není úplně špatné, ale je tam dost práce ještě. Je tu jeden Skyline 34, není to jako žádná sláva. Upřímně, já neznám samozřejmě to auto, ale myslím si, že v Česku tady tyhle auta jsou zbytečně předražené. Můj názor. Když se páme samozřejmě na Bavoráky, E36, třeba 325, ono je docela nedostatek, dokonce na M3, zajímavé. 30 dokonce. Jo, je vidět, že těch německých je tu mnohem, mnohem víc. Není jich tolik, protože těch 2,5 není už moc, ale jsou. Celá přibyli, jo. Myslím si, že v létě jich tolik nebylo ani. Takže to máme Bazoš. Je to prostě jednoduché, jsou tady značky, potom jsou tady různé podsekce, anebo ještě sekce u užitkových vozidel. Jako další, tady máme S-Bazar, ten taky všichni znají. Na ten já úplně až tak často nechodím, ale právě proto, že tam podle mě nechodí za stolik lidí jak na Bazoš, tak se tam sem tam objeví nějaký fakt pěkný kousek. Teďka jeden kámoš tam právě koupil 36, která byla fakt hezká. A nedávali na Bazoš, dali jenom na S-Bazar, díky tomu na ní natrefil. Když si zadáme Z-ko, tak na S-Bazaru najdeme jenom pár nějakých dílů od nějakých lidí, co rozprodávají. Žádné auto, je tady jenom jeden skelet, takže tuším, že to je možná všechno jeden prodejce. Takže tady je to docela bída. Máme tady jedno Z-ko za 170 tisíc. A jinak je tady spíše jsou tu náhradní díly, no. Tady ten S-Bazar vidíte, že není na ty japonské auta úplně zas tak. Schválně můžeme dát Skylinea. No, a to nám tady vyskočí autíčko na ovládání. Tam asi není moc vybírat, ale v pole popol Volkrýrko. A i pocvícené. Za 3 kila. Dá se. No, takže vidíte, že S-Bazar je na tady tyhle auta slabší, ale jak říkám, sem tam objeví nějaká 36 nebo něco podobného, co je zajímavé, protože to tam třeba dá nějaký starší člověk, který na Bazoš tolik nechodí. Pojďme na další portál, ten už možná není až tak známý, lidi, co se pohybují autama, ho asi budou znát, ale ne úplně všichni, a to je německý mobile.de. Ten si myslím, že je skvělý, protože je fakt obsáhlý. A dokonce jsou tam různě i auta, nejenom z Německa, jsou tam i z Anglie a tak různě. Paradoxně, můj inzerát na Skye jsem našel dokonce i tady na mobile.de. Pak jsem na něho narazil ještě na dalších portálech, takže tohle je fakt obsáhlý portál, na kterém už najdeš i spoustu japonských aut. Schválně, když si dáme zase Skye, tak si myslím, že nám jich tady vyskočí poměrně dostatek. No, 52 Skylineů nám to vyskočilo, což je docela dost rapidní rozdíl. Samozřejmě tady bude hodně 33, protože 33 pořád převládají.
ale jsou to už i 34. Jak už jsem říkal, tak i R33 jsou mnohem, mnohem levnější než 34. No, tady máme třeba nějakou 34. Vypadá v takovém trošičku horším stavu. Má aspoň nějaký bodykit. Ty sedačky úplně nevím, no. Ten volant je taky docela zajímavý. Jo, ale vidíte tu cenu, prostě 16 000 euro je docela dost. Má to ještě sedavý výkon. Je třeba hledat, tam musíš to fakt hodně procházet, aby si našel to, co hledáš. Jo, ale Skylineu je tu dost. Zkusíme schválně Z-ko, těch si myslím, že bude sakra hodně. No, těch máme dokonce 147. 147 Z-ek, takže vidíte ten rapidní rozdíl oproti tomu českému portálu a oproti tomu prostě mobile.de, kde je ta inzerce fakt o hodně širší. A dá se tu vybírat a myslím si, že v zahraničí se dají ty auta sehnat i za líp. Samozřejmě je tam cesta, dovozová technika a tak dále a tak dále. Je tam spousta dalších věcí, ale podle mě kolikrát je lepší sednout do toho auta a jet se podívat i někam do zahraničí. Třeba se dají vytipovat i 2-3 auta nebo 4 nějak po trase a můžeš si je projet všechny, že jo, co se dá. Když se páme na Bavoráky, tak určitě všichni víte, jaký bude výsledek. Tam jich bude strašně moc. Je velká výhoda, že mobile si můžeš přepnout i do češtiny. Jo, můžeš tady nastavit prostě tak, jak na všech portálech, typ paliva, samozřejmě podrobné vyhledávání, když tam můžeš nastavit různou výbavu a tak. Já to většinou nepoužívám, jestli to prostě otevřu všechno a prohlížím si prostě různě, protože kolikrát třeba ten inzerent může zadat něco špatně. Takže já si to prostě procházím celé, ale je tady fakt obrovská varianta toho, jak si to auto můžeš navolit a hledat. Takže tady máme 552 Bavoráků trojkové řady, což je úplně nesmysl. Samozřejmě jsou tam kombajny, jsou tam nějaké novější a tak, ale všechno je to do toho limitu, co jsme si nastavili. Zkusíme Supru. Takže když si dáme Supru, tak nám to najde 121 modelů Supry, ale samozřejmě jsou tam všecko, úplně všechny modely. Tady na mě vyskočila zrovna jedna. Nějaká už udělaná na závody. Já vím, která to je. Ona jezdí CDSO. To je husté, ona se prodává. A pokud si dáme MK4 vyloženě, což samozřejmě tady můžem. MK4. Takže jsou tu 4 inzeráty, z toho jeden nemá ani náhledovku, můžeme ho schválně zkusit otevřít. Ale není to k tomu nic. Takže docela bída, ale ty auta prostě nejsou. Tady je dokonce jedna pěkně udělaná. Schválně, jestli to je manuál. Jo, je. Super. 175 000 na to. To není úplně špatné. OK, já si myslím, že můžeme jít dál. Jako další teďka přecházíme do jiné země a to je Polsko. Já nejraději hledám v Polsku, protože mi přijde, že zaprvé je to relativně blízko pro nás, tady u nás. Přijde mi, že tam je vždycky docela velký sortiment. Hlavně s Polákama se dá dobře jednat, nebo jednat, dobře sjednávat. Takže schválně se podíváme na Nissana 350 Z. Jo, samozřejmě, zase si tam můžeš nastavit, to je ve podstatě na všech portálech, různé ty výbavy a tak, ale já to nevyužívám. Takže relativně Z-ka nějaké jsou, 200 SX třeba, tak je tady 6 kousků, 13 s nějakým bodykitem. Tady je 13, to je docela drahá, 65 000 zlotých, to není úplně málo. Aha, tam je motor ze Skylinea, RB25, takže se ani nedivím, to vypadá, že si s tím někdo fakt vyhrál. Jo, no. Super, takže zase, na těch Polákách si myslím, že ty japonské auta jsou mnohem víc. Můžeme zkusit ještě tu Supru. Té si myslím, že nebude tolik, protože jsou teďka dost nedostatkové. Vlastně Honza kupoval Supru v den, kdy vyšla nová, je to tak, že? Když se představila, tak. Nebo tak, když se představila, ano. Ano, když se představila. Máme tady 26 kousků, ale už jsou tam nové Supry samozřejmě, o to jsme se teď bavili. Jo, tady je hustá, ale 550 000 zlotých mi nepřijde úplně málo, ale ta je úplně kompletně udělaná, úplně kompletně. Ale ta už tam věsí strašně dlouho, fakt jakože mega, mega dlouho. Pak tady máme jednu MK4 ještě, 3 litra. MK4 jsou zase jenom dvě prostě, no. Je po nich docela scháňka, nebo ani jich moc není, podle mě každý si schová do garáže a zamkne. Jako další, který už není úplně až tak jenom na auta, ale je to, přirovnal bych to třeba k eBay, který určitě všichni znáte, je olx.pl a tam najdete úplně kompletně všechno. Je to něco jako Bazoš. Tady najdeš od různých tuningových dílů až po auta.
klasicky Nissan 350Z. Ty inzeráty se kryjou s tím Otomoto a dokonce se kryjou třeba i z mobile, že ti inzerenti to kolikrát nahazujou na víc těch portálů. No, tak to nevím. Ještě v automatu. Tak s tím si někdo snažil vyhrát, ale jo, tak to je skvělé. To vám tady schválně dáme do videa. Chceme Skye ještě. Já se hodně na OLXku dívám i na díly na Skylinea, protože dají se tam sehnat. 33, je tady 34, ta je ale v automatu, na to jsem se díval. Je třeba to ale procházet vždycky všechno, protože kolikrát některé inzeráty jsou jenom tam a některé tam, takže radši je vždycky si to projít všechno. Jako další tady máme portál, který je taky docela známý, je to Allegro, funguje to podobně jako OLX, to znamená, že najdeš tam úplně všechno od zdravotních potřeb až po stěrače na ponorku. Dokonce spousta českých portálů, které nabízí různé díly a tak, tak to feeduje přímo z Allegra nebo tady z těch portálů. Jo, tady nám vyskočí víc díly, je tady i spousta motorů, což třeba na ostatních portálech nám vůbec nevyskakovalo, ale tady ty motory vyskočily. Jako další portál zase přejdeme úplně do jiné země a to je Anglie. Všecko funguje zase na stejném principu, je to něco jako Allegro, něco jako Aukro a tady tyhle portály a je to Gumtree. Když jsem vám říkal kdysi, že jsem našel toho Skye úplně toho prvního, tak toho jsem našel právě tady. Tam si vlastně potom, když si najdete inzerát, tak tam si vlastně vygenerujete potom číslo na to prodejce a už se s ním spojíte. Tady je dokonce jeden z prodejců, který prodává Skyliney za trošičku vyšší sumy, než asi hledáte vy i já, ale jsou to všecko úplně totální topky, které jsou jak z fabriky. Tady třeba jeden, 64 000 liber, což není úplně málo, ale je to samozřejmě GTR, je to prostě jako nové to auto, takže prostě úplná leštěnka. A je to jeden a ten samý prodejce, co ty leštěnky prodává, protože je má nafocené všechny u jedné budovy a já už ho sleduju strašně dlouho, protože tam má fakt někdy úplné masakry, šílené. 1900 liber, 325, jako nemyslím si, že zrovna kvůli takovému autu je třeba jít do Anglie. Jo, má tam sedačky, všechno, ale prostě pravostranka. Já neříkám, že pravostranka je špatná, ale podle mě ta nabídka těch aut tady u nás je mnohem větší a je zbytečně kvůli takovému autu jít do Anglie. Tak jo, teďka se pojďme podívat na věc, která si myslím, že je ke kupování aut ze zahraničí dobrá, protože nemusíš do toho auta sednout a je to tam naslepo. A to je Car Vertical, který já znám, nepoužíval jsem ho tolik, ale vím, že existuje a vlastně ti nás oslovili s tím, že by chtěli i poukázat na to, že nemusíš sednout do auta a jet se pojít na auto, aniž by si ho neprověřil. Si pojďme teďka zkusit nějakým způsobem zkontrolovat pár aut, ať to vidíte, jak to funguje. Hlavně funguje po 14 zemích, je tam Amerika, Belgie, prostě Maďarsko, Polsko, všechny tady tyhle státy a je to super v tom, že kolikrát ani třeba ten prodejce nemusí vědět, co s tím autem bylo, protože to může být druhý, třetí majitel a ty si pomocí tohohle portálu můžeš zkontrolovat to auto vlastně od původu, úplně od začátku. Takže pojďme se na to podívat, zkusme tam nějaké auto zadat a uvidíte, jak to funguje. Pojďme se podívat teda, co všecko ti Car Vertical ukáže. Máme tady třeba Mini Cooper v S-ku, najdeš vlastně fotografie, jo, takže si můžeš prohlédnout kompletní fotky toho vozu. U poškození ti vlastně vyskočí všechny různé opravy a všechny věci, které se s tím autem děly. Zaznamenaná aktivita, tady můžeš vidět, v jakých zemích to auto třeba bylo. Kontrola odcizených vozidel, takže vidíš tady, pokud to auto bylo někdy odcizeno nebo ne, jestli to je v nějaké databázi. Samozřejmě důležitá věc, počet najetých kilometrů. Tady můžete vidět křivku, ve které je ukázané, že to auto záhadně mělo 140 000 km a z ničeho nic mělo 86. To je zajímavé, že některé ty tachometry padají dolů. Takže na té křivce vidíš prostě kompletně stav těch kilometrů a je ti jasné, že když to auto mělo v roce 2019 ve čtvrtém měsíci na to 140 000 a pak mělo najednou 86, tak tam je asi něco špatně. Je tady samozřejmě i vybavení. Můžeš tady potom i vidět ocenění, jak je to auto prodejné. Je tady vlastně na křivce vidíš, jestli je jednoduše prodejné nebo velice těžké. Zase to vychází z nějakých statistik
ale je to dobré vědět, po čem je poptávka, po čem není. Samozřejmě u japonských aut to až tak není. Dávej pozor na, tady ti může vyskočit nějaké chyby a věci, co to auto má. U Mini Coopera zrovna žádné nejsou. Potom tady máme ještě Sharana. Tady máme. Jo, takže tady jsou různé chyby vypsané, které ten Sharan měl. Počet nějakých kilometrů. Tady můžeme vidět, že křivka jde zase dolů, to znamená auto bylo stočeno. Kolikrát je možná tohle i dobré v tom, jedeš koupit auto, ten prodejce na to je bude hrát fintu, že ne, to nebylo stočené a to, tak si to prostě vytiskneš a řekneš, podívej se, bylo to stočené. To milžeš ty, anebo ti lhal člověk, od kterého jsi to koupil, to je jednoduché. Takže kolikrát se dá i s tou cenou díky tomuhle dobře pracovat, tady můžeme vidět, že ten Sharan byl bouraný. Vůbec si rozhodneš ten kup kvůli tomu, že vidíš, co s tím autem reálně bylo. A nebo zase naopak, může to být skvělý argument, víš o tom, že to bylo bourané, ale jedeš proto a třeba s tou cenou ještě něco uděláš. Díky, že jsi tohle video dokoukáš do konce a už teď se můžeš těšit na druhý díl hledání aut po internetu a můžeš se těšit i na další videa, které pro tebe všichni společně chystáme. Takže díky moc a vidíme se u příštího videa. Zatím čau!